Ty moje chudinko. No tak vidíš, a zázvor. To já si nemůžu dovolit. Tak si to neškrábej. Chci vám ukázat, co dneska přivezli. Ahojky, krásné dobré ráno. Já vás zdravím, já jsem před chvíličku vstávala, proto jsem ještě taková nepřítomná duchem, bych řekla. Přeju vám krásný den, doufám, že se máte hezky. Já jsem původně měla v plánu, že dneska natáčet nebudu. Záležitosti se tomu chtěly jinak. Jsme původně tady ten víkend měli být ve škole. Ale nakonec nejedeme, protože Honzik ještě nemůže. Ten by tu dálku za první nedal, za druhý by ten víkend prostě nezvládl. Ještě jak s tou hlavou a všechno a ještě v rekonvalescenci a tak. No a Hlánek má ty neštovice, s tím, že on už jakoby končí. Ale volala paní učitelka, že Viktorce o hodinu našli neštovice. Takže pojede domů. Tím, že Viktorka vlastně včera odjížděla do školy s tím, že budou ve škole spát. Oni mají takovou jako přehozenou akci z před Vánoc. Si dělali takovou jako čtvrtovečerní večeři a budou se dávat dárky a tyhle ty věci. No tak to bylo všechno v pohodě. Ráno bylo v pohodě. No a že teďko o druhou hodinu Viktorce vyskákaly neštovice. Ano? No, prostě teď je bude mít, volá. Ty jsi je měl a teď je bude mít Vicky. A doufujeme, že je nebudu mít já. Protože jsem se jako tak chvástala, že jsme asi jako imunní, protože můj teďka taky neměl. Tak jsem si říkala, že vlastně nějak jako jsme imunní vůči tomu. Maminko, a co myslíš, že ty je budeš mít po Vickyce? Tak to jsme víš kde. To já si nemůžu dovolit. Já jedu na konci ledna, jedu na výstavu. To by mi teta Naďa neodpustila, kdybych nevystavovala Simbu. No a já tady mezi tím dělám prádlo a taky si užíváme dneska poslední den vánoční výzdoby, protože zítra už to všechno budeme uklízet, kromě teda betléma prej. Ten tady bude až do března. No tak... Nebudem to uklízet. Co? Stromeček. Musíme uklidit stromeček. Bož. No, protože už skončily ty Vánoce, zítra. Budeme ho mít až do lednu. Cože? Budeme ho mít až do lednu. Ne, nebudeme ho... No, jo, už ne. Leden je? Juchu. No. Tak ho budeme mít až do jara. Ne. Jo. Ne, zítra ho uklidíme a zase v prosinci. Ty, to jsem já. Ahoj, Marode. Ahoj. Ty moje chudinko. Já jsem Viktor co říkal, že teď tomu bude 2-3 No jo, hele, tady máš. A tady, na krku. Hele. Teď bude 2-3 týdny A potom půjde do školy. A pak je budu mít já. Budeš mít. Super. Ty už je nemáš. Skoro ne, akorát v tom, ve vlasech. Vicky, ty mě brdě. Taky něco svědí tady. Tak to je hezký. Vicky. No, tak Vicky už jsme namazali, tak nějak, kde jsme co našli, tak si to neškrábej. Já si to neškrábím. Ne, tak si to netrpej. Ani o to. Mám prsten. Co si pustíš? Pán prsten. Pána prstenu, jo? Jo, koukej. To je hobbit. No a co? Vypadá to jako... Jako pán prstenu. Mami. Jo. Jaký se ti nejvíc líbí díl, jednička, dvojka nebo trojka? Čeho, hobita? No, tak Hotel Transylvania. Jo, Hotel Transylvania. Asi dvojka. Dvojka. Tak Vikinka se dívá na pohádku, kluci nahoře dělají úkoly. Já teď podělám polívku, budeme mít dneska jenom knedlíčkovou polívku se srdíčkama. Mají děti hrozně rádi, já taky. Takže budeme mít dneska polívku, no a pak uvidím, co ten Leonek. Buď bude chtít jet babičce, anebo ne. Uvidíme, jak se mu bude chtít. Zatím říká, že jo, ale třeba bude chtít zůstat doma. Tak já jdu utřít stůl, aby jsme mohli jít obědvat. Už je 11:30 a venku nějaký šero. Nevím, co se venku děje. No a chci vám ukázat, co mi dneska přivezli. Já jdu teďko utřít stůl, aby jsme mohli poobědvat. No a tady
Dámy a pánové, mám nový stůl, jsem do jídelny. Já jsem si ho vyhlídla v IKEA už asi někdy v únoru minulého roku, ale nekoupila jsem si ho a teď ho objednal Honzik před Vánocema, ale přišel až teďko. Protože jak nemáme teď to auto, tak bychom pro něj nemohli zajet, protože se nám nevejde. A tak ho kluci přivezli dneska. No. My jsme tady ten stůl nechávali dělat vlastně ke kuchyni, je to stejný dekor, je to normálně dělaný na zakázku, před těma osmi rokama myslím, že jsme ho nechávali dělat. No a teď samozřejmě se nabízí otázka, co s ním, protože vyhazovat jen tak se nám ho nechce, prodat nevím, jestli by ho někdo koupil, protože je fakt jako veliký a široký. Takže řešíme, co s ním, nevím, jestli ho tady nechat třeba dát ho pod pergolu nebo... Fakt nevím, to jsme úplně jako nedomysleli, takže nejdřív musíme vymyslet, co s tím stolem a pak se bude stavět ten z té IKEA s tím, že ten je o něco větší než tady ten, nebo větší, delší, ale je užší, takže i tak se to sem bude hodit s tím, že ta deska je dřevěná, normálně celá a ty nohy jsou černý, takže to sem krásně bude zapadat i tady k tomu. No, takže to budeme mít tady nový, no, trošičku. Akorát teda fakt musíme myslet, co s tím stolem, protože vyhazovat se mi ho nechce, je fakt hezký, ale napadlo mi, že ho dáme pod pergolu, ale bojím se, že by ho psi jako okousali, takže to bych musela taky nějak vymyslet. No, nevím, prostě nějak toho vymyslíme. Nezder. Vám teď nic nenesu, pozor. Já jdu totiž dělat teďko Bacardi oběd. Vejď, holčičko, moje pace. Jak jsi velká už. Jsem velká holčička. No ano. Jsem velká holka, už padu na výštavu, tak já musím ostříhat těm. No ano. No ano, neboj skákat dolů, že ne? Neboj skákat, ne? Neboj skákat. Nebude skákat. No ano. Jdeš si dát oběd? Ano. Tak pojď. Co si to měla točit? Ale prosím tě, takový věci se netočej. Ne, to netočej. Já jsem kašloprt. Kašloprt. A Vikinka se tady schrupla asi na 3 hodiny. A teď se díváme na křupavý mazličice, to jsou, že jo? Já jsem to poznala podle toho křečka. Já to neznám. Ty to neznáš? Já taky ne, ale vím, že ten křupavý mazlíček, že tam, nebo jakoby ten křeček tam je na obrázku. No to je ten táto, je. Hele, co si dáme kvéček, když tady bráška není? Já vím, že už si ze mě před půl hodinou asi ptal na 100 věcí, ale stejně nevím, tak proto se ptám já vás teďko. Takže bychom si dali něco special, když tady brácha není, jo? Ne, to neříkám, jenom jako něco... Já bych si dal třeba... Jaký to bys... Co jsi mám neříkala za to? Co jsi taky říkala? Special. Něco, co nejíme pořád. Co speciálního. Bráška ten si nemoc speciály... Mám speciality na to, nepotrpí normálně, radši špagetky. Ježišmarja. Babička říkala, že mu udělala ten nejlepší salám. S bramborem. Opečený. No, studentský řízek. Studentský řízek mu udělala. Jo. Má Leo rád takový kýčuňár, nemá rád, no. Ty vago, my bychom si dali co, Konko? Na co by si měla chuť? Čekaj, já to stopnu. Na co by si měla chuť? Dala by si třeba nějaký kus masa, nebo... Který ty neukousneš stejně, takže to jedno. Já jsem tam Viktorky. Jo, tak to pak jo. Dala by si třeba nějaký velký kus masa dobrý, jo, anebo... Nevím, jo, nějak těstoviny, nebo... No, maso nějaký. Zkus uhádnout, co bych... Mně napadají dvě věci, co by si řekla. Papárek v rohlíku a špagety. Ne. A co? Jedno bude kuře ve sladko-kyselý omáčce a druhý bude sushi. Jo, sushi! No tak to máš smůlu, protože tady žádný dobrý nemají. Nemají, jo. To ta Andrea to nemá nějakou akci? Ne. Mě nechutná. Co ti nechutná?
Ty závitky. Nechutná ti ty závitky. Ti nahoře nechutná ten arašídový tento nonzvej. To je možná to jediný, proč to s maminkou jíme. Jo. To je jediný, čím se odlišuju. Ty vodo, tak nevím. Na co bys zdala ještě jiný? Kuřeves. Ne, to taky nevím. A co bys si dala? Palačinky. Palačinky. Tak Vicky je doma s dědou. A Vicky je doma s dědou, nevím, jestli mě vůbec vidíte. A my jedeme nakoupit. Cože? Že jedeme nakoupit. Byli jsme z nákupu zpátky. Mám klíč. Máš klíče, no super. Nazdar, děvčátka, pozor, jdu. Mám sedni si. Je dobře. Bela? Tu jo. Tak, Vikinka už večeří. Co jsi měla dobrýho? Ty nevíš, co jsi měla dobrýho? Nebo co máš dobrýho? Sushi. Aha. Krevety. Kvévety. A příloha? A k tomu máš? Salát. Vikinka chtěla. No a my jsme si tady společnými silami, musím říct. Však si všechno krájela, připravovala. Jenom maso a salát. No, teď vidíš, to stačí, ne? A pomohl jsi mi to přinést. A česnek jsem trošku. No, tak vidíš, a zázvor. Dle jsem nám dál. No, tak hlavně, že tady herečku děláš. A udělali jsme si domácí bunča. Cože? Co? Co jsi říkal? Že ti musím nechat všechny zásluhy. Mm-hmm. Buncha. Tak já už nemůžu. No to nevadí, dá na to dojím. Já mám vlastně dala ty krevety, máš jenom salátek. Já myslím, že jsi chtěla ještě přidat. Že by nenechala ani krevety. No, ona chtěla přidat krevety. A jo, takhle. Ale to se... Co máš? Nějakýho prdíka. Prdíka? To je naše Viktorka. Chudáčku můj krásný. To je... Ty jsi chudáček, bude. A ještě máš kašlíček. Ale ty tady koukáš na to, tak já jsem si to pustila telefon a ty tady teď sedíš a koukáš se mnou. Víš to taky zajímá? To jsou ty slizy, co jsme dělali? Ne. Ty asi nefungují, viď? Fungují. A jsou dobrý? Láska, mám přinést ty boxy na toto? Já bych poprosila něco pít. A co byste si dali? 7up? Mám namíchat 7up? Jo. Co, koťátka? Jo. Jo. Tak jo. Ty vado, já sem mám. Mám doma úplně harem. Co to je? Máme, co je to harem? Pan domů je z domu. Lekinka je vťukovaná. No jo. Mamka vypadá jak bez toho. A ty budeš opusinkovaná. Dobrý den. A ty dobrý den. Do postele. Kinka je namazaná. Jeď. Cože? Ty nás sleduješ? Protože? Na co se chceš dívat? Na Monster High. Monster High, jo? Jo, není to strašidelný, neboj. Je to malovaný. No to já vím, že to je malovaný. Tak vidíš, tak se musíš něčeho bávat. Mami. Přinesla bys mi to modrý. Je zima tady, viď. To, ten přehoz můj modrý, prosím. No ten v koupelně asi. Mami, a pak přijdete. Přijdeme, to víš, jo. Tak se dívej, jo. Kinka se vedle dívá na Monster High. A zpívá si. Zpívá si tam u toho. My jsme dole vyčistili myčku a teď jsme snědli krem brilé, co jsme si udělali. Krem brilé. A jdem si číst, což je naše každovečerní aktivita, teď poslední týden asi. Dokud Honzik neusne.
Tak si jdeme číst a už jsme se jako naučili si sem něco nosit, právě aby Honzek jako neusínal hnedka, jak začnu číst. Je to úplně? Já nic neříkám.